Family Spice špionky. Univerzita v Malibu v 9:55. Jen kdybych byl velký a silný jako ty, Humongo, pak by mě všichni respektovali. Počkat, možná, že můžu být jako ty. Znímanda hrdinou. Kavárna ve 14:14. Projdou vanilkovou, Clover. Připravím je, Sammy. Ať vám chutná. Dívky, mám skvělou zprávu. Konečně dostaneme přidáno. Lepší. Budeme mít soutěž o zaměstnance měsíce. Fotka nejlepšího zaměstnance bude v univerzitním věstníku. Celá univerzita? To je to, co potřebuji kvůli randění. Počítej se mnou, Virgile. Nevím, Virgile, práce v kavárně by neměla být soutěž, ale týmová práce a pohoda. Neřekl jsem, že výherce také dostane na jeden měsíc ekologické auto, které jezdí výhradně na kávová zrna. A ekologické, to je úžasné, takže můžeš jít dneska večer dřív domů. Vezmu za tebe směnu. To není fér, nabídka byla jen pro mě. Ahoj, holky. Hle, Alex, nevadilo by ti, že za tebe dnes převezmu směnu? Kvalitní zaměstnanec měsíce má přece rád svou práci, práci, práci. Vadilo? To je fór. Mohla bych se aspoň večer odpočinout. Ahoj. Je, Alex, protože nemusíš dnes večer pracovat a já taky nepracuju, možná bychom mohli odpočívat společně, co říkáš? Ještě jednou? Snažím se říct, jestli by si nechtěla jít se mnou na rande. Nejsou to VIP lístky na otevření nejnovější restaurace Torpedo LA? To jsou? Je, Virgile, je to milé, že se chceš o ně se mnou podělit, ale věř mi, nikdy jsem na tebe nemyslela jinak, než jako na přítele. To je v pořádku, možná, že až se sejdeme, tak to bude jinak. Asi máš pravdu, možná tě jen potřebuji lépe poznat. Beverly Hills ve 20 hodin. Super, je to jako být v akváriu v době krmení, ale jsme uvnitř nádrže. Dovol mi. Promiň, Alex. To nevadí. Ráda zkontroluji podlahu v restauraci, než se najím, že? Ano, je čistá. Nechtěla byste před krm? Všechno vypadá tak exoticky. Asi si vezmu... Koryší kousky s kůrkou, křidýlka buffalo se sýrem a kousky vylejše. Prima, vyber to pro mě. No, podle mě je to velmi dobré. Alex, vypadáš trochu legračně. Jsi v pořádku? Ale ne, jídlo muselo být s chaluhami. Jsem alergická. Ne, to ne. To je mi moc líto, nevěděl jsem to. To nevadí, určitě se mi obličej vrátí do normální velikosti. Nakonec. Co je tohle? Každou hodinu je simulace výbuchu torpéda. Připoutej se! Ne. Promiň, Alex. Virgile, prosím, nevykládej si to špatně, ale 3 omluvy je dost na jedno rande. Podle mě raději zůstaneme přáteli. Omluv mě. To je smůla. Tohle si určitě dám na seznam věcí, které nikdy za milion let neudělám. Alex, prověř tuhle skvrnu, ano? Nebo je nošení nápojů nejnovější móda? Když si vyjde s Virgilem, tak je. Naše rande byla naprostá pohroma.
Dívky, mám pro vás důležitou misi. Důležitou natolik, že mě odvoláš ze směny v Malý kafé a tak vážně snížíš mé šance na výhru v soutěži o zaměstnance měsíce? Zaměstnanec měsíce? Chceš říct, že proto si za mě převzala směnu? Zapomněla jsem ti to říct. Dobře, dívky, zpět k úkolu. V Beverly Hills byla spatřena osoba vysoká 3 metry. Tou postavou myslíš nějakého jiného než kodného fešáka? Ne, tak přesně. Tenhle navíc nosí červené punčocháče a pláštěnku. Je, modní katastrofa, co? Ano, kromě toho ubohého oděvu, ale také zvedá všechno, na co sáhne. No, v tom případě nám dej pořádnou výbavu, Jerry. Cože? Špatný rande. No, tady to je. Dostáváte turbofén, větrný tunel 9000, jojo laso, kovadlinu, olověné těžítko a moždíř s lepkavou okrmující hmotou. Neškodný způsob, jak zastavit padoucha na jeho cestě. Ano, tak můžete. Beverly Hills v 0017 v noci. Doufáme, že to nepotrvá dlouho. Chtěla bych pracovat na své nové supersilné kávě. Ideálním společníku pro studium v noci. Prosím tě, každý ví, že Fruity je nová káva. Proto můj čokokoktejl rozhodně v té soutěži vyhraje. Souhlasíš, Alex? Podle mě obojí vypadá chutně, ale bude to muset počkat. Podívejte! Pomoc! Hele, to je obr Hugh Mongo z Kung Fu Kick, soupeř na smrt Ari Gaunta. Jak můžeš tohle vědět? Nikdy jsem o něm neslyšela. Synovec má jednoho, ale je to jen malá hračka. A raději se podíváme, co je na té skutečné verzi. Jdeme! Nazdar, Hugh Mongo. Nevadilo by ti dát ten vůz zas dolů, prosím? Hugh Mongo dělá to, co chce. A jakmile všem předvedu, jak jsem silný, budou mě všichni respektovat. Teď odprysknete. Pěkně drsný, příteli, přestože jsem řekla prosím. Mám tady tohle kloub. Dobrá práce, Alex. Ano, naučí ho to, aby si nezahrával s holkou, které nevyšlo rande. Nikdy si nezahrávejte s Humánkem. To musí být nějaký druh speciální směsi na svaly. Přemýšlím o tom, že kdybychom z toho mohli vyloučit to zlo. A přidat ji do našich kávových nápojů, úžasný nápad. Nevěřím tomu, že to řeknu, ale Clover sem, soustřeďte se. Jasně, oblatíme a obklíčíme toho padouka. To tedy uvidíme. Umí létat? Ta hračka to neumí. Žádný strachy, dostanu ho. Tvrdý jako kámen. To nemůžeme připustit. Dobře, je opravdu silný. Proč bojovat tváří v tvář, když můžu použít naši výbavu? Úžasné jojo, Alex. Hugh Monga můžete zadržet, ale nemůžete ho zastavit. Jsi skutečně optimisticky naladěný, ale my už tuhle rundu vyhráli. Tohle si jen odneseme do úschovny. Haló, dámy, jak jde vaše mise? Mise je skvělá, zlosin zabezpečen k vyzvednutí. Zastavíme se s jeho svalovým sérem ráno. Ano, teď se vracíme zpátky do Malý kafé. Raději si pospěšme, holky, než někdo v Malý kafé zjistí, že tam já a Clover nejsme. Máš pravdu, 15-minutovou pauzu jsme vyčerpali. Určitě není pozdě na to, abych to s Alex napravil. Sam? Clover? Alex? Co to mají za bláznivé obleky? Jak to, že lítají? A co? Podle mě být špionkou je prima, ale někdy to koliduje s ostatními věcmi. Špionky? Řekla, že jsou špionky? To je směšné. Nebo ne? Nedivím se, že Alex se mnou nechce radit. Ve srovnání s ní jsem naprosto obyčejný. Gratuluju ti, Alex, jak jsi sporadila s tím padouchem. Ano. Naštěstí pro tebe nestálo rande s Virgilem za nic, jen tě rozhodil. Zřejmě.
zřejmě budu muset na sobě víc zapracovat, jestli chci mít ještě někdy s Alex rande. Co je to? Kdybych vypadal jako ty, Alex by na rande šla.